Konečně moje nazdara, jsem Grand Admiral Foxy a vás vítám u dalšího videa a dneska to bude Upgrade Snekaria Č2. Můžeme jíst hned na to. Jak vidíte, máme tady obrovský, ale obrovský upgrade, protože bazén, ten je normálně na rohu, ale máme tady mostík jako přístřešek, skálu skůr a máme to jinak udělaný. A sepěvouko zlomenou na dvě části, abyste věděli taky informace, co jsme teďka udělali, tak vyměnili jsme kokosovou drč za jinou, aby my vůbec taky měli, protože kluci už měli docela delší, docela starou, tak jsme si rozhodli udělat novou. Co se týče takových chutinek pro ně, jako jsou třeba pro nás brambůrky, jako například tady ty lejsky, tak pro ně jsou to listy z smetánky lékařské, a.k.a. pampelišky, kdybyste se ptali. Kdyby se chtěli nějaký otázečky ohledně šneků, tak prostě mi napište do komentů, že jo? Do komentáře easy peasy, jak dva čízy. Doufám, že tohle video ohodnotíte lajkem a dáte mi odběr. Když mi napíšete nějaké otázky do komentu a jdeme 20 odběratel, tak mi můžete napsat otázky do Q&A. Já si je napíšu a pak vám je v samostatném videu zodpovím. Takže díky za váš čas a čau.